Tak podívejte se, mám rád adrenalinové sporty a myslím si, že pan Jan Kraus k těmto sportovcům patřím. Takže jsem celý napnut, jestli mě zlikviduje a nebo se dobře pobavíme. No, musím říct, že nemám. Připadá mi, že ten člověk možná ani neexistuje. Já jsem skutečně se s ním ještě nesetkal a jsem vůbec napnut, jestli dneska přijde. Určitě jednu mám připravenu, ale co je vám do toho? Vždycky před každým natáčením mám trému. Je to taková tréma možná inspirační, protože mi na tom vždycky záleží, aby hlavně pobavil diváky.